dalšího vzácného hosta. Je to senátor a předseda strany práv občanů, pan Jan Veleba. Dobrý den, Češi, Moravané a Slezané. Tato země je naše. Tak zní dnes už legendární věta prezidenta republiky Miloše Zemana. Chci vám zde sdělit, že pana prezidenta velmi dobře znám a mohu zde tudíž prohlásit a ubezpečit vás, že jeho názory na současnou obrovskou migrační krizi, zaviněnou netečností a neschopností politických lídrů Evropské unie, jsou obdobné, jako jsou názory moje, vaše, zkrátka nás všech. Chtěl bych vám říct jednu důležitou myšlenku. To, že naše země je zatím mimo hlavní proud migrantů, to není jenom proto, že všichni chtějí do Německa, ale je to také proto, že pan prezident se vyjádřil veřejně a jasně. Řekl větu, nikdo vás sem nezval. A dále řekl větu, když se vám to tady nelíbí, běžte pryč. A já bych k tomu dodal větu, kterou mě vštípil můj otec, který byl obyčejný sedlák z Vysočiny. Ta věta zní, svobodný je ten národ, který si udrží svůj jazyk, svoji kulturu a svoji půdu. Tedy hodnoty, za které bojovali po staletí celé generace našich předků. Úlohou naší generace je, abychom toto dědictví předali dál, totiž našim dětem, nikoliv, abychom ho dali na pospas i se v hlubokém předklonu blouznivcům multikulty. Vážení přátelé, v naší zemi žije už 1,5 milionu lidí na okraji chudoby. V naší zemi živoří už 100 tisíc lidí bez domova. V naší zemi žijí nemocné děti, na zaplacení jejich léčby stát nemá peníze a občané pořádají sbírky. V naší zemi žijí také seniori, kterým bylo přidáno 40 korun na měsíc. To, jak se stará tento stát o své občany, je hanba demokratického státu a především jeho vlády. Vlády, která s námi hraje nečistou dvojí hru. Něco jiného říká nám, něco jiného v Bruselu, no a v Berlíně především to, co chce slyšet paní kancléřka. My, a sešlo se nás tady hodně, chceme slyšet něco úplně jiného. Chceme slyšet jasnou zprávu. Zprávu, že tato země zůstane naše. Zprávu, že se postará především o svoje občany. Zprávu, že nepodrazíme země V4 při řešení současné situace, se opřeme o Polsko, Slovensko a Maďarsko. A konečně zprávu, že se zeptáme vlastních občanů, jaký mají názor, a dáme průchod lidovému referendu.
Máme na to právo. Právo, které nám dala celá pokolení našich předků, pokolení velkých osobností, pokolení našeho lidu, které budovali a rozvíjeli tuto krásnou zemi, zemi českou, domov můj. Je naší povinností v práci předků pokračovat. Je potřeba v duchu poselství prezidenta Miloše Zemana udělat maximum pro to, aby tato země zůstala naším státem. Bude to ale velmi těžké, protože se stalo něco, co naši svobodu a naši integritu ohrožuje. Slabí evropští lídři v čele s kancelářkou Merkelovou tuto dobu nezvládli a nezvládají nadále. Evropa je ohrožena a ocitla se na pokraji rozvratu, koncept Evropské unie selhal. Za této situace je třeba nechat Unii Unii a starat se sami o sebe. Je třeba ochránit hranice, zajistit bezpečnost vlastních občanů a vzít vládu pod krkem, aby začala hrát čistou hru. Podobnou, jakou hraje na Slovensku vláda Roberta Fica. Zatím ale tóny naší vlády jsou falešné. Zatím hraje dvojí hru. Premiér vypouští rádoby razantní slova, jeho ministr a partajní soukmenovec chce ročně přijmout 20 až 30 tisíc uprchlíků a ten třetí vzadu. A ten třetí vzadu Špidla povede jakousi komisi, která bude ladit noty s Berlínem. Velké panoptikum, velké divadlo, kterému je třeba říct dost. Je třeba se opřít o jiné politiky. Tím klíčovým důsledně hájí zájmy této země, a to bez ohledu, co tomu řekne Washington, Berlín či Paříž nebo Brusel, je náš prezident Miloš Zeman. Miloš Zeman, čestný předseda strany práv občanů, jejíž nejbližší programový partner je SPD, a proto jsem tady a proto jsem přišel vás osobně podpořit. Děkuji vám. Pan senátor Jan Veleba.